Viděli jste. Jsem choreograf. Hledám tanečníky. Pojď pracovat jako můj asistent. Uvidíš, jestli si poradíš s profíkama. Lidi, jak se vede? Jsem Miles. Miles. To bylo úžasný. Byla jsi úchvatná. Tenhle rok si chtěla zjistit, kam můžeš zajít. Zkouším, co mi projde, protože jsem tady nešťastná, tati. Musíš si s nima promluvit. Ne, já musím cvičit. Jestli se kvůli mě rozcházejí, tak ať je aspoň kvůli čemu. Mami, já a Paige s tebou chceme o něčem mluvit. Kristián se mnou nepromluví. To, že se ti líbí, není konec světa. Není to víc než to? Tohle musí zůstat mezi námi. Tančíš Kláru? Česká televize uvádí australský seriál. V hlavních rolích v českém znění Marika Šoposká, Anna Tajmr-Suchánková, Ivana Korolová, Jan Cina, Branislav Holíček, Oldřich Hajlich. Taneční akademie. Na dně. Louskáček je Klářin příběh. Je to víc než jen taneční role. Vtáhni diváky do jejího dobrodružství a přenes je do jiného světa. Protože jsem vyrůstala na farmě, viděla jsem oceán, až když mi bylo 8. Jakmile jsme zastavili u pláže, vyběhla jsem z auta a vrhla jsem se do vln. Myslela jsem, že všechno vím a nevyslechla jsem si žádné varování. Druhý akt Sněhové vločky a země pamlsků, sál 2. Chlapci, bitevní scéna, sál 5. Kámo, budeme tam vážně každý den prázdně. Bomba. Kristián mě naučí surfovat, takže... Hustý. Katrino, stav se u mě, mám pro tebe práci. Trvalo to asi 3 minuty, než mě proud odnesl do moře. Vtáhl mě do hlubiny dřív, než jsem se rozkoukala. Dobrý začátek, moc dobrý. Udržuj se rozehřátá. Abigail? Budeš alternovat Kláru. Na ten konkurs buď pyšná, byl to technicky výborný výkon. Děkuju. Ne, já děkuju. Koho alternuješ? Nikoho. Promiň. Myslela jsem, že ti něco dali. Alternuju Kláru. Skvělý. Etne, hezké, že ses k nám přidal. Asistenti zpravidla přicházejí před tanečníky. Začneme aktem druhým. Sněhové vločky. Klára do středu. Hra Webstrová je teprv prvačka. Gratuluju. A neváhej u toho Grand Jeté. Nech si ty odborné posudky pro mě. Macchiato dvojité, málo pěny. Vločky, první pozice, díky. Vojáci, útok. Dobře, s hudbou. Dejte do toho energii. Pěkně zostra. Dobře. Pokračujte. Tady hezké, čisté údery. Čistě. Dobře, ostré otočky. Koncovka. Nezapomeňte, že je to jenom iluze boje. Musíte spolupracovat. Dobře. První pozice. Tentokrát pracujte jako tým. Všechny tyhle sukínky potřebují vyprat a pošít flitry. Ráda pomůžu. Napadlo mě, že při příštím představení bych ráda zkusila jevištní výpravu. Představení jsou jen pro studenty akademie. Pochybuji, že bys tu na to příští byla. Jediná zkouška a připadá mi, jako bych se... Zopila. Je toho prostě tolik, co musím pobrat. Semi, počkej!
Ahoj. Jak je ve světle reflektoru? Ještě jsem ze sebe neudělala pitomce. Je teprv oběd. Díky. Ahoj, kluci. Můj kurátor říkal, že jestli mám u vás zůstat na prázdniny, tvoji rodiče musí tohle podepsat. Můj táta. Myslíš, že bude v pohodě? V pohodě a Lieberman se do jedné věty nehodí, ale podepíše to. Dobrý. Takže na sukně našívám ručně asi tak 1 000 000 malých vlitříků. A nemám ani nejmenší páru, co se svým životem. Poprvé v životě mám konečně kámoše. Je to fajn kluk. Skvěle. Se s ním bavím a pak začnu vnímat. Zkus to srozumitelněji. Snažím se říct city, ale je to divné. Jasně, hnusný slovo. Říkejme jim muffiny. A jsem ráda, že se o tom konečně bavíme. Dobře, takže muffiny mě popadnou, když jsem na blízku. Kristiánovi? Říkejme mu třeba myší uši. Fajn, myší uši. Víš co, než jsem si uvědomil ty muffiny, myslel jsem si, že vím, kdo jsem. Teď nemůžu přestat myslet na to, že to znamená, že jsem... Labrador? Cože? Přátelský, hebký, dovádivej labrador. Máš pravdu, jsem rád, že se o tom bavíme. Ne, neblbni. Myslím, že se musí soustředit na svoje muffiny k myším uším. Kvůli labradorovi se zase tolik nevzrušuj, dokud tě nepoprosí, aby sis ho nechal. Tak já mám lepší plán. Vyhýbat se myším uším, než muffiny zmizí. Do posledního drobečku. Domácí úkol? Tak něco. Pro a proti? Měl bych říct MU o muffinech? Kdo je MU? Nikdo. Proti. Za prvé, asi nesnáší labradory. Za druhé, buď mě hodí přes palubu, nebo skočím. Za třetí, Židi nesmějí do kláštera. Měl bych se zeptat? Neptej se. Co říkal táta, když si mu dal ty formuláře? No, ještě je nepodepsal, měl toho docela dost. Ale pracuju na tom. Jo. A MU bys to měl říct. Má muffiny ráda. Pochybuju. Volám a ty mi to nikdy nezvedneš. Pořád zkouším. Víte, alternuju Kláru a mám solo sněhové vločky. To je úžasné. Volala maminka. Řekla mi, co se děje doma. Když se rozcházejí rodiče, je to pro každého moc těžké. Adame, já teď nejsem u vás v ordinaci a tohle nemá s jídlem nic společného. Nechápu, jak to zapadá do popisu vaší práce. Když studenti vidí, že se rodiče obětují, aby oni mohli navštěvovat akademii, mohou se obvinovat, když se to doma hroutí. Hele, můžeme vynechat ty psychokidy? Máma nechala tátu v Brisbane, aby mě podpořila v baletu. Na dálku to neklape a tak se rozcházejí. Je to příčina a důsledek. Je to všechno? Mám zkoušku. Zachraňte mě, prosím, topím se v moři tylu. Ahoj, krásko. Jaký je tam počasí? Milesi? Ahoj, asi lepší než v Londýně, ale netuším, nebyla jsem celý den venku. Tak vyjdi ven a zjisti mi to. Jasně, jestli chceš utrácet za mezinárodní hovor o počasí. A hele, pak můžem probrat telefonní spojení. Musím končit, někdo přišel. Měl bych žárlit? Nevím, je sexy. Dobře, nezapomeň, co jsme si říkali. Udrž soustředění, upni se na jeden bod a... Očekávají ode mě příliš. Jsem na scéně celou dobu, nejsem připravená. Neobsadili bychom tě. Měla dlouhý den.
Odpočiň si na zítřek. Můžu tě zdržet, Etne? Je vážně tak těžké pochopit náplň práce asistenta choreografa? Nebyla si v něčem z té choreografie jistá. Mám v hlavní roli dost neskušenou baletku a ty se rozhodneš dávat jí rady bez mého dohledu? Mohlo to ušetřit čas při zkoušce. Při konkurzu ses za ní byl a já jsem v ní viděl potenciál a dal jí šanci. Ale moc jí to nejde. Musíš zůstat profesionální. Je to jasné? Provedu. Dobře, stezka štěstí začíná snem. To je můj problém. Nepamatuju si sny. Já jo. Vážně? Jasně. Tak mluv. Letět do Darwinu, pronajmout si kombíka, odřídit celou cestu. Odřídit? Je ti 16. Je to sen, no tak. Tak objet Austrálii a zastavit se na každý pláži a na každičkým hudebním festiáku. Hezký. S čím přijdeš ty? Jaký je rozdíl mezi Milesem Kellym a žvejkačkou? Ten první je bublina na jedno použití a to druhý žvejkačka. To je trochu cynický, ne? Každý, koho si vážím, myslí, že jsem loutka. Uměle vytvořená popová hvězda. Mají pravdu. Tak se nenech vodit. Napiš něco vlastního. Tak jo, šéfe. Dost! Dost! Semi, máš na něj vyskočit. Jo, já myslel, že to bude dramatičtější, kdybychom vymysleli Dobře, nějaký... držme se režisérovi choreografie, ano? Jo. Jo. Fajn. Začneme od té trojkrokové otočky. Vypni tu hudbu. Do strany svižně, Taro, svižně. Znovu prosím. Od narážky. Co je narážka? Teď tam byla. Zastav tu hudbu, máš půl taktu zpoždění, na tohle nemáme čas. Co se děje? Jenom jsem se přestala soustředit. Musíme jít dál. Sežeň si, dívko, a do příště, ať už to umíš. Pust to od Kody sněhových vloček. Zdá se to jen mně, nebo už je to trapný? Hudební narážka. A. Nesoustředila jsem se. Počkejte. Má narážka. Já ty kroky nezvládnu. Ne, pomoz mi. Kláru směla dostat ty. Nebo ty. Nebo Siuny. Víme, proč ji dostala. Pomáhá, když máš asistenta choreografa omotanýho kolem prstu a... Promiň, ale je to profesionální produkce a kvůli ní to bude vypadat jak besídka na základce. Abigail. Ty máš roli sněhový vločky, ale Klára je o srdci. Tam to neošvindluješ. Radši doufej, že Tara tu roli odehraje. Jestli připadne tobě, obecenstvo uvidí, jak si uvnitř prázdná. Viděl jsem tě. Nejsi neviditelný. Oh, ahoj. Vyhýbáš se mi. Nevyhýbám. Hele, já vím proč. Nevadí.
Počkej. Tvůj táta to nechce podepsat. Člověk jako on se nechce starat o odsouzenýho kriminálníka. Jo, kámo, fakt mě to mrzí. Není to tvoje chyba. Snažil ses. Utíkej na břeh. A ty plavat. Nechal jsem myší uši myslet si, že táta nepodepsal formuláře, protože se mi splašily mafiny a možná jsem labrador. Hele, to je ubohý. Kristián si bude myslet, že není pro vaši rodinu dost dobrý. Semi. Prostě potřebuju prostor, jo? Chci být bez něj, abych si to srovnal v hlavě. Necháš kamaráda celý léto hnít na intru, protože nedokážeš mluvit o svých citech? Co po mně chceš, Kate? Mám mít triko s nápisem Samuel homosexuál, kde je můj spolubydlící? Ty jsi to slovo řekl. Nemůžu předstírat, že jsem někdo jiný. Je trochu brzo na to dělat si starosti, jestli jsi nebo nejsi. Máš si dělat starosti s problémem, který je aktuální, s Kristiánem. Neudělal nic špatného, nedopusť, aby si to myslel. Ahoj. Myslíš si, že jsem prázdná? Vůbec. Tak proč jsi se mnou rozešel? Jenom mě to zajímá. Víš, prostě to přestalo být ono. Promiň. Mám problémy doma, nejde o balet. Promiň. Co je? Promiň, už musím. To je podpis tvýho táty. Můžu ti to vysvětlit? Nenamáhej se. Ne, prostě potřebujeme pauzu. Celý rok jsme spolu byli ve dne v noci. To nejsem dost dobrý, abych u vás bydlel? Ne, o to vůbec nejde. Dobře. O co jde? Mám takový mafiny. Můžu použít kódový výrazy, těžko se to říká. Myslím, že to znamená, že jsem labrador a ty jsi myší uši. Myslím, že tě mám rád. Ne, to není pravda. Vím, že tě mám rád.
To nestačí, chci větší rozsah, vyšší skoky. Ty teď táhneš celý ten balet. Vypni tu hudbu, vypni to. Budeme to opakovat, dokud se ti to nepovede. Víte, trochu mě bolí koleno. Jak moc? Zvrkla jsem si ho u posledního padeša. Možná máš pravdu, možná nejsi připravená. Abigail, přebereš pro tuhle zkoušku tařinu roli. Koleno máš v pořádku, zvládneš to. Od začátku Klářina sóla. Na místa, prosím. Dobře, Abigail. Darwin? Dodávka a datum návratu prázdný. Potřebuju napsat songy, na který budu pyšnej. A nejdřív musím zjistit, co chci říct. Jo, ale úplně si mi ukradl sen. No já doufal, že pojedeš. Tahle je tvoje. Pojď se mnou. To nemůžu. A proč ne? Uvažuj. Zeptej se vašich, ať na mě neuspořádají štvanici. Tak výlet autem? Každičká pláž? Všechny hudební festivaly. Jenom ty a já. Co je to s tebou? Nevím. Nechtěl jsem, aby se to stalo. Najednou to bylo. Kdo myslí, že jsem? Proč jsi mi nevěřil? Já vykradl benzínku, za to se člověk stydí každý den. Tohle, za to se stydět nemusíš. Nejde o to, jestli se stydím nebo ne. Jde o tebe. Když jsme kamarádi, tak nevím, jak se chovat, když jsi na blízku. Takže se vystěhuju. A příští rok? Ne. Každý v mém životě mě buď opustil, nebo mě vykopnul. A ty teď chceš udělat totéž. Co ti na to mám říct, Sammy? Co mám udělat? Já nevím. Neodkopneš mě jen proto, že nemáš jasno sám v sobě. Dobře. Když se člověk pustí tam, kde nestačí, je tu velká pravděpodobnost, že se potopí. Tak co koleno? Neměl ses za mě během konkurzu přimlouvat. Ale měl. Ale když natáhnete ruku, třeba tam bude někdo, kdo vám pomůže udržet hlavu nad vodou. Schoval jsi ho. Zvykl jsem si mít ho u sebe. Pro roli Kláry si ta pravá. Musíš o ně bojovat. České znění připravili překlad Michaela Ebrová, dramaturgie Klára Maté, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miloslav Reš, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2014.